Koukej na ně, bílá láskové. A mezi tím, Johanko, a víli postoupila roční doba. 3 týdny a 4 týdny jsem se neozval, protože jsem byl skrytý na kopci Chlum a pod svým malým bytečku za Prahou. A učil jsem se, zase jsem chodil do školy, jo. Takže Johanko, je konec. Možný, že i ty taky půjdeš do školy. Koukej, tady to vypadá, že v noci tady řádili nějaký divočáci. No ale v noci jsme tady nebyli, že jo, ani my jsme tady neřádili, ani bychom se právě učili. Na zkoušku, byl jsem na 3-týdenním kurzu pro sportovce, víš, a trenéry sportovní a rehabilitační pracovníky, to jsou tady běláskové, taky jsou zvědaví, co ti povídám. Běláskové, pozdravujte Johanko, ty jsi se chytil tady, ježiš, koukej na to, kamarád se chytil, to někdy takhle bejvá, víš, pavouci dělají sítě na ty různý to, už je pryč? Podařilo se mu to. No, tak vidíš. Utíkej, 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 aby tě nechytili. No, tak vidíš, tak když by si viděla chyceného motýlka, tak to by vás zřídka, já jsem ještě v životě neviděl. To jsem si na to vzpomněl. Tak až pojď do té školičky, tak já ti budu pomáhat. Buď rovnou, když to uvidím, anebo z dálky. A nejradši bych tě vzal také do lesa. Koukej, byly velký vedra, takže všechno rostlo, jo. Pak to přišel velký déšť a krásně to umyl. Takže když si dám takhle ostruženu, jo. To je to chutná, jak je to sladký, jo. Jak je to svěží. Znáš ostružiny? To jsou výborný, koukej na ně. Tak už se těším. Si brzo v lese dáme ostružiny. Ahoj!